Přeji vám krásný den, mý drazí přátelé, chci míři, drazí Slované. Vítejte u třetího dílu historického okénka a jak jste někteří z vás velmi trefně to pojmenovali jako zapomenutá historie a to genocida Třetí říše. V minulých dvou dílech jsme si povídali mezi lety 1933 a 1943 a samozřejmě by se o tom dalo povídat daleko sáhle a dlouze, ale je třeba to vtěsnat do několika málo hodin. Já nevím, jestli tento díl třetí bude skutečně poslední, anebo budu muset natočit ještě čtvrtý díl. Každopádně dneska se budeme věnovat těm dalším letům. My jsme končili v podstatě operací Reinhardt, která byla ukončena v roce 1943 a to konkrétně v listopadu roku 1943. A tomu předcházely dvě události. První událost byla v srpnu 1943, vzpoura v Treblince a následující událost byla vzpoura 14. října roku 1943 v Sobiboru. Nacisté potřebovali zahladit stopy po těch zvěrstvech, co dělali, takže povolali ještě židovská komanda a židů ještě pořád v jejich očích žilo spoustu a ještě pořád byla geta. Takže v rámci právě operace 1005 vykopávali mrtvoly z masových hrobů a to včetně teda vyhlazovacích táborů operace Reinhardt. Bylo by liché tvrdit, že vyhlazovací tábory byly pouze tři, to znamená, jak jsem jmenoval, Belžec, Treblinka a Sobibor. To byly vyhlazovací tábory velmi primitivní k průmyslovému vraždění židů z get, zvláště těch polských, a právě v operaci Reinhardt. Ale mezi další vyhlazovací tábory patřil například Majdanek a samozřejmě nejznámější Březinka, Birkenau. Osvětím, tak to je dlouhé, rozsáhlé téma, bylo o tom řečeno mnoho. Když přátelé vznikala Osvětím a měli na starosti Rudolf Hoss s přehlasovaným O, musím počíst Hoss, neplést si prosím pěkně se zástupcem Adolfa Hitlera, protože ten už byl v roce 1943 dva roky internován ve Velké Británii po tom jeho přeletu Messerschmittem, kdy chtěl vyjednat příměří. Tak tenhle ten člověk byl jako velmi zvláštní osobnost a já doporučuji přečíst si ty jeho deníky, které psal v průběhu internace, než došlo k jeho popravě a pokud se nemýlím, tak to byl rok 1947 a byl pověšen přesně tam, kde vraždil lidi, to znamená v Osvětimi. A naštěstí ho nedostali do rukou spojenci, ale soudili ho Poláci se Sověty ve svých vlastních procesech, čemuž se budeme věnovat budoucnosti, protože to je opravdu velmi obsáhlé téma. Každopádně tenhle ten člověk, který byl z přísně katolické rodiny a byl velmi nábožensky založen, alespoň v tom raném mládí, tak tento přijal jako obrovskou výzvu budování Osvětimi. Osvětin, ale to nebyla jenom Osvětim, to byly i jiné tábory, tak většinou vznikaly tam,
kde byla dřív nějaká vojenská posádka, jo. A Osvětim nebyla žádnou výjimkou. Osvětim byla zřízena hlavně z toho důvodu, aby tam byli internováni váleční zajatci. A to v té první fázi z Polska a v té druhé fázi logicky po 22. červnu roku 1941, tak ze Sovětského svazu. S tím, že těch zajatců bylo tak obrovské množství, že to bylo absolutně nemožné je internovat, protože prvních 6 týdnů padlo do zajetí miliony Rusů. Takže se dělali takový prozatímní tábory a vzhledem k tomu, že Rusové neuznávali ženevské konvence, tak se s nimi nezacházelo jako s válečními zajatci a mnozí z nich právě umřeli hlady a na nemoci, tyfus a podobně v provizorních táborech. Tomu se nedá říct ani tábor, to si prostě představte obrovský pole, které se obehnalo ostnatým drátem. Hlídalo ho pár vojáků, buď to Wehrmachtu nebo zbraní SS. A tam nechali ty Rusy doslova do písmene vyhladovět. A právě velká část z nich se dostávala do komplexu Osvětimi. Jenomže pozor, přátelé, v té první fázi nešlo o to, aby je vyhladili. Ale šlo o to, aby pracovali pro říši. I z toho důvodu k Osvětimi se stahovali všichni, kdo tehdy v průmyslu německém něco znamenali a stavili tam fabriky, protože tam měli velice levnou pracovní sílu. Příklad. Zatímco za kvalifikovanou pracovní sílu museli platit 4 marky na hodinu, tak za uvozovka nekvalifikovanou pracovní sílu platili SS třeba 1 marku. A to byl ten hlavní důvod. To znamená práce pro říši. K tomu směřovaly prakticky všechny ty tábory, které byly až do roku 1943. To znamená, žádný z těch táborů, ať je to Buchenwald, ať je to Mauthausen a podobně, nesloužily a priori k průmyslovému vraždění. To jsme se vysvětlovali v tom prvním díle. Já vůbec nezlehčuju tu jejich naprosto hrůznou existenci, ale je v tom prostě rozdíl. To průmyslové vraždění skutečně započalo až operací Reinhardt a tábory Belžec, Treblinka, Sobibor. S tím, že prvním předchůdcem bylo Chelmno, ale to bylo v rámci operace T4. O tom jsme si také říkali. Takže tady vidíte, že jsem jako upozadnil ty koncentrační tábory Dachau, Sachsenhausen, Ravensbrück a tak, protože o tom by se opravdu dalo bavit dlouhé hodiny, protože to, co se tam dělo, bylo neuvěřitelné. Tam třeba dělali pokusy na lidech. Nebo třeba tam tiskli peníze. To bylo v Sachsenhausenu, kde myslím, že se ten film jmenuje Ďáblova dílna. Ale já jsem o tom četl několik knih a oni chtěli zničit hospodářství Spojených států amerických a Velké Británie a dělali tam velmi zdařilé kopie, které chtěli schodit. Ve Spojených státech se chtěli vylodit přes ponorku v New Yorku a také to učinili, přátelé, jo, to pozor. Oni jako šli od nápadu k činům. Ale Libra Štirlingu, ta se jim skutečně podařila schodit, ale přišlo se na to a tudíž to museli značkovat všechny ty bankovky. Byl s tím velký problém. Velká Británie skutečně byla na pokraji zhroucení finančního. Takže k tomu třeba sloužily tábory. Sloužily k hrůzným pokusům. A to jak na ženách v Ravensbrücku, tak na mužích v Buchenwaldu, Sachsenhausenu, v Dachau a v Mauthausenu, kde byli zlotřilí lékaři, kteří místo toho, aby léčili lidi, tak se podíleli na této genocidě, naprosto šílené. A to samé bylo v Auschwitzu. To znamená, když tam vraždili, tak stříleli v té první fázi, nebo dělali pokusy.
nebo píchali fenolové injekce do srdce, nebo benzín do žíly. Ale bylo to v rámci nějakých pokusů anebo likvidace nežádoucích osob. Ale nešlo ještě o průmyslové vraždění. A právě díky tomu, co se stalo během operace Reinhardt a těch dvou povstání, jak v Treblince, tak v Sobiboru, chtěl Heinrich Himmler, aby v Osvětimi vznikl tábor, který se bude věnovat čistě průmyslovému vraždění a zpracovávání. Je to hrozný slovo teda, jo? Je to strašný žargon jejich. Zločinný žargon. Ale zpracovávání právě těch židů a nepohodlných osob z těch obsazených území. A u Březinky byla ještě ta zvláštnost, že ono to nejdříve bylo dělené na dvě rampy. Rampa jedna, která byla zhruba plus minus 2-3 kilometry od tábora, a rampa dvě, která přímo vyjížděla tou branou do Březinky. Tam bylo několik plynových komor, které se postupně rozšiřovaly. Část jich byla pod zemí a do prvního patra se vytahovaly ke krematoriím. To znamená, že tam z toho udělali skutečně neuvěřitelné průmyslové vraždění ve velkém. Ale hlavně Birkenau je přesně ten tábor vyrazovací, kde se ve velkém používal cyklon B. Jenom pro vaši představu, přátelé, na usmrcení 2000 osob bylo třeba 5 plechovek. Cyklon B byl extrémně levný, takže to byl prostředek, který se dodneška používá na odšivení. A šlo o granulovaný kyanovodík. Nic složitého. Kdo z vás trošku rozumíte chemii, tak víte, že tohle to není vůbec žádný problém. Jinak musím říct, že dneska to počasí je naprosto katastrofální. Mám ruce v kapsách, protože je kolem nuly. A hlavně šílená mlha, přátelé. Takže buďte rádi, že nevidíte ještě k tomuto prostředí, protože teď je to správně depresivní prostředí pro takovýto pořad. No a my se dostaneme k tomu, jak přišli na cyklon B. To byla, přátelé, úplná náhoda. Když si Rudolf Höss vzal dovolenou, tak jeho zástupce měl ten nápad, že vyzkouší odšivení ve větším množství. Je to strašné to slovo říct. Ale pozor, co tomu předcházelo? Předcházelo tomu to, že se stalo strážím, které měly na starosti odšivování šatstva, že se právě přiotrávili cyklonem B. A tady toho zástupce napadlo, což byl zároveň velitel Březinky, jo? Protože tam to bylo rozdělený potom. Pak byl ještě Monovic, ale to si řekneme všechno. A toho napadlo, že jestliže to dokáže hubit vši a přiotrávili se na tom stráže, tak když se použije větší množství, tak to řece musí zabít lidi, ne? A tady už si určitě vzpomínáte na červený domek, bílý domek a tak dále. To znamená, že on to poprvé nevyzkoušel v těchto přímých plynových komorách, které proto byly zřízeny a otravovalo se tam oxidem uhelnatým. Ale přátelé, on to vyzkoušel pod zemí právě trestného bloku, kde se střílelo k té zdi tak dole. A nahnal tam zhruba 900 ruských válečných zajatců. No a po 15 minutách byli všichni mrtví. Takže on začal jásat, což je naprosto šílenýho. A dal to okamžitě dálnopisem vědět přísně tajnou zprávou. Jenomže k této zprávě se právě dostali lidé, kteří to postupnou šeptandou, jak to už tomu bývalo, dali vědět do okolí. Jako první se o tom dozvěděli Židé zcela logicky z generálního guvernementu, to znamená z bývalého Polska, a byla okamžitě učiněna porada, které se
účastnil jak Hans Frank, tak Geisler a další, to znamená z Varcké župy také, místa držící. A na té poradě se dohodli, že s výrobcem, protože ten výrobce to nemá vědět, že jo, tak jak to jako udělat? Tak se domluvili, že je to potřeba na odšivení geta, tak, takže si zadali o daleko větší množství, než v té době bylo vůbec jako možné, právě cyklonu B. A uspůsobili tomu ty plynové komory. Ty plynové komory dělali tak, aby měly odvětrávání a ty granule se házely povětšinou, neříkám, že vždycky, přátelé, stropem, ale někdy také okýnkem. Záleželo na to, jestli šlo o ty nově postavené plynové komory, kde ta služba byla oděna do bílých plášťů a říkalo se tomu desinfekční tým a byl kryt červeným křížem. Vzpomínáte na plynové vozy, ty byly také kryty červeným křížem. Tak to bylo stejné. A ti lidé byli úplně ty samí, kteří byli v programu eutanázie. To znamená, tady vidíte, že oni využili bez zbytku těch zkušeností za těch zhruba 5 let vraždění. A oni přijeli, natáhli si plynové masky, vystoupili nahoru, na střechu, otevřeli, nasypali granule a odešli. Jak ty granule fungovaly? Oni fungovali tím způsobem, že ten plyn od spoda nahoru, přátelé, od spoda nahoru zaplňoval postupně celou tu plynovou komoru. A vzhledem k tomu, že tam ti lidé byli natěsnáni, až po strop, to znamená na těch 25 metrů, 30 metrů čtverečních, jich nahnali třeba 400, 600, jo, úplně neuvěřitelná čísla. Dokonce někteří hovoří o tom, že až 800 lidí, jo, což mě teda přijde úplně jako nemožný. Oni to dělali tak, že třeba děti házeli na hlavy. Jo. Tak ten plyn, jak stoupal nahoru, tak samozřejmě ti silnější v zápasu boje o život šli proti těm slabším a šlapali po nich. Takže tam potom byly rozšlapané dětské hlavičky a tak dále. Něco naprosto otřesného. Ale to se, přátelé, stalo a je třeba o tom mluvit. Je třeba tohleto připomínat. A až ty nejsilnější dodechly naposledy a vyšekávali se úplně nahoru, což trvalo zhruba 15 minut, tak vlastně oni zkontrolovali okýnkem, zjistili, jestli se někdo hýbe, nehýbe, spustili odvětrávání, to trvalo zhruba další 10 minut, otevřeli dveře a židé ze zvláštního komanda, které se jmenovalo Zonderkommando, vidíte, že oni všemu dávali Zonder, všechno zvláštní, jo? Extra, něco mimořádného a tak. Takže je velká mýlka myslet si, že Zonderkommando bylo pouze jenom v Březince. Není tomu pravda. Naopak, dříve bylo v Treblince, v Sobiboru, v Belšci a v Majdanku. A oni právě to dělali tak, že potom šli dovnitř, vyndali je ven, vytrhali jim takzvaní zubaři zlaté zuby, jo, a celou tu proceduru, kterou jsem vám popisoval už v rámci operace Reinhardt. Tu úplně okopírovali, to bylo úplně naprosto stejné. A teď Rudolf Hess povýšil a šel na zprávu referátu konečného řešení židovské otázky v rámci říšské služby, jo? RZH. A bylo to tak, že oni ho povolali zpátky v roce 1944. No teď se, přátelé, postupně dostáváme k tomu naprosto stěžejnímu. Rok 1944 totiž přeznamenával jasný konec Třetí říše. Třetí říše všude ustupovala a prohrávala. A začala ztrácet ty satelitní státy. A jako první ztrácela Itálii a hned v zápětí s tím ztráceli Maďarsko. No a protože v Maďarsku byl Horthy, admirál, místodržící, který nechtěl ty své židy pustit, tak oni unesli jeho syna, protože on se pokusil o vyjednávání se spojenci, oni unesli jeho syna, tenkrát ho zabalili do koberce a unesli ho, to je úplně na zvláštní povídání,
A Horthy se podvolil. To znamená, Hitler si ho nechal zavolat, oni ho přivezli zvláštním vlakem do Berlína a on se de facto stal jeho zajatcem. Jo? A Horthy povolil, že mohou být Židé z Maďarska odváženi do Birkenau. Čistě jenom do Birkenau. A to je ta zvláštnost, která nemá srovnání, protože oni potřebovali v létě roku 1944 vyřídit skoro 700 tisíc maďarských Židů. A aby to mohli udělat, tak potřebovali samozřejmě ještě více zprofesionalizovat celý ten proces. A udělali to tak, že povolali zpátky Rudolfa Hesse jako prozatímního velitele celé té akce a postavili tu rampu 2, která vedla přímo do těch nejznámějších na světě fotky vrat právě Osvětimi Březinky. A oni tam naváželi na tu rampu, vezli je v těch hitlácích, tam už se vůbec jako nehrály nějaký schovávačky, jako normální vagóny a tohle, ne vůbec. Hnali je do hitláků a lifrovali je komplet všechny rovnou do Birkenau. Někteří umřeli už po cestě, doporučuji na tady to film Poslední vlak. A knih je nesčetně, výpovědi Rudolfa Hesse například. A začali tam navážet ve dne v noci. Naprosto neskutečné množství na tu dobu, i na tu dobu extrémní množství. A tím právě Březinka dostala to prvenství. A proč se o ní potom všude hovořilo? Protože nejpočetnější ta skupina po Polsku Židů byla na Ukrajině a v Maďarsku. Na Ukrajině je pořešili, to jsme si říkali jak, v rámci operace Reinhardt a v rámci pomahačů Ukrajinců, banderovců a těch podobných šmejdů. Ale tady byla ta zvláštnost toho, že šly komplet celé rodiny, které do té doby byly relativně netknuté. Říkám relativně, přátelé. Jo? Neplatili v Maďarsku takový zákony, jako byly například na Slovensku. Ve slovenském štátu. A oni je tam za několik málo měsíců, vemte si to, jo, to je prostě opravdu hrozně krátký časový úsek, jich se podařilo převést, a teď pozor, ta čísla se hodně liší, ale já si myslím, že to je 450 až 470 tisíc, kterých se podařilo zavraždit. Beze zbytku. Tam už to nebylo nalevo, napravo a podobně. To už musela být úplná výjimka, ten člověk musel být nějaký nepostradatelný dělník, nebo musel mít nějakou profesi, jako třeba lékař, aby šel prstem Mengeleho na jinou stranu než do plynu. A tam to dělali tak, že rovnou pro ty nemocné, staré a matky s dětmi naváželi automobily a vozili je přímo k těm plynovým komorám. Ve chvíli, kdy došel například cyklon B, tak dělali to, že je házeli do pecí živé. A protože i ty pece nestíhaly a protože Sonderkommando se pokusilo o převrat, protože věděli, že po splinování maďarských Židů a jejich spopelnění jsou na řadě oni a bylo to množství zhruba 700 chlapů, tak se pokusili o spouru a zapálili některé, podařilo se jim zapálit některé ty pece a zbourat plynovou komoru. A ta naprostá hrůznost tady toho je právě v té, jak bych to nazval, personifikaci. To znamená, o tomhle se píše nejvíce knih. Drtivá většina těch knih, která je o Osvětimi, je právě z této doby. Málo těch knih je z těch raných let, kdy šlo čistě o pracovní tábor, kde samozřejmě umírali lidé na nemoci a podobně. Ale pořád šlo o pracovní tábor. To samé Monowitz. Naprosto brutální podmínky, ale byl to pracovní tábor. Protože oni potřebovali ty lidi
průmyslníci potřebovali mít dělníky. Žili v různých podmínkách, byla to naprostá katastrofa, já to vůbec neospravedlňuji, přátelé, jo, abys to někdo špatně nepochopil. Ale prostě nešlo o vyhlazování. V tom průmyslovém slova smyslu. Když to v tomhle, v krátkém časovém úseku, absolutní neuvěřitelné nasazení. A pozor, také jedno z největších obohacení se SS v historii války, protože ti maďarští Židé byli velmi bohatí a vezli s sebou veškeré své jmění. Logicky. Takže oddělení Kanady, kde se oddělovaly šatstva a podobně, tam se vůbec nezastavili, tam se jelo na dvousměnný provoz. 2x12 hodin. 7 dní v týdnu. Přestali být neděle jako v uvozovkách odpočinkové. Jo? A průmyslově vraždili každého toho jednotlivého člověka, rodiny a tak dále. A ve chvíli, kdy jim došel ten plyn, tak házeli ta děcka do těch plynových komor živé. To samé, když někdo z toho Sonderkommanda poznal nějakého svého příbuzného nebo kamaráda, nebo nedej bože manželku a tak, a chtěli upozornit, tak ho rovnou vzali stranou a zastřelili ho, anebo ho hodili do pece živého. To se prostě dělo. Takhle to dělali jako ostrašující případ ostatním, aby nikoho už nenapadlo, nikoho dalšího upozorňovat na to, co se tam děje a o co vlastně jde. Aby nepropukla panika a oni do poslední chvíle byli v klidu. Co se týče těch Sonderkommand, přátelé, a to se bavíme o těch komand Židů, tak o tom se dlouhá léta vůbec nevědělo a ani se o tom nemluvilo. To mělo své důvody. Oni totiž se za to styděli. Protože na rozdíl od těch Židů, kteří tam strádali, tak ti to se dostali vždycky k jídlu, k cigaretám, ke všemu. A oni to brali, jako měli z toho výčitky. Také nejvíce sebevražd těsně po druhé světové válce bylo právě z řad členů Sonderkommanda, protože nesnesli ty výčitky. Ale jaké oni mohli mít výčitky, si říkám já jako racionální člověk. Co oni mohli dělat? Oni přece nebyli těmi, kdo dávali ty rozkazy. Oni byli těmi vykonavateli těch rozkazů pod pohrůžkou smrti, kůlky do hlavy nebo živí do pecí a tak dále. Oni nemohli říct si ne. A právě díky tomu, že byli odvážní a že se takhle zbouřili na konci toho neskutečného vraždění, tak už jenom proto by měli mít naši úctu. To znamená, nikdo z nás si neumí představit, kdyby se dostal do podobné situace, jak by se zachoval a v rámci zachránění života je člověk schopen prakticky čehokoliv. Takže ty výčitky jsou podle mě zbytečné. To samé popisuje Richard Glazar, který byl z Sonderkommandu v Treblince. Tak ten to popisuje stejně, že měl celý život výčitky. Že on byl jeden z mála přeživších těch 900 tisíc mrtvých. A těch přeživších bylo, přátelé, tuším 54, jo. To je úplně nic prostě. Statisticky nula prakticky. Ale to jejich svědectví a to, že začali v 70. letech mluvit, hlavně na přelomu 70. a 80. let, a začali se psát tyto knihy o Sonderkommandu, o Sonderkommandech obecně, tak odkrylo ta největší zvěrstva v rámci vyhlazování, v rámci holokaustu. A poté, co se podařilo splinovat a zlikvidovat skoro 500 tisíc maďarských Židů, tak v podstatě Osvětim, Březinka, zvláště po té spouře, stejně jako předtím Treblinka a Sobibor, přestali existovat. Přestalo existovat tohleto průmyslové vraždění. Ano, byly tam ještě určité pár vlaků, že přijelo a šli ti lidé část na práci, část do plynu, ale v tom 44. roce už se to prakticky nedělo. Proto je to tak hrůzné a proto je to tak snadno zapamatovatelné, protože to bylo něco naprosto ojedinělého
a výjimečného i v rámci těchto ukrutností. Takže já bych byl rád, abychom nezapomněli na tato zvěrstva a toho, co se tam dělo, a abychom si to připomínali a říkali. A jeden z hlavních důvodů, proč tohle dělám, tuhle tu hrůzu, je proto, že každý den prakticky vycházejí články oslavující banderovce a že my tomu všichni špatně rozumíme. Ne, my tomu nerozumíme špatně. Oni chtějí předělávat historii. A zatímco se říká, že historii píší vítězové, tak já bych k tomu spíše dneska řekl, že je to přepisování Wikipedie. A to se děje ve velkém. To znamená, my prostě nesmíme na tady to zapomenout a musíme si to připomínat, zvláště v této době, kdy žije úplně minimum přeživších těchto hrůst. Bez ohledu na to, jestli to byli Židé, nebo to byli Čechoslováci, nebo to byli nepohodlní Němci, zkrátka lidé. Protože ve chvíli, kdy tohleto neuděláme a nebudeme to předávat, tak se to brzy zopakujeme. A druhý důvod je, že čím více jsme na prahu třetí světové války, tím více je třeba si připomínat takovéto hrůzy. Protože tohle se skutečně stalo. To není žádný výmysl, to je potvrzené, to je věc, která ale neměla být potvrzena, protože se zahlazovaly všechny důkazy proti tomu, aby se na to přišlo. A právě díky těm přeživším, právě díky těm procesům, které se poté děly, a na to já udělám zvlášť video, tak jsme se o těch věcech dozvěděli. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří. Děkuji vám za pozornost a brzy zase na viděnou. Přeji vám všem krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moji drazí Slované. Vítejte u čtvrtého dílu série Genocida třetí říše. A jak někteří správně doplňujete, v podstatě zapomenutá historie. Člověk si řekne, že už bylo řečeno vše o tom, co za hrůzy se děly mezi lety 1933 a 1945, kdy Třetí říše zachvátila většinu Evropy a snažila se zachvátit Afriku, Asii, dokonce i odlehlé ostrovy jako Velkou Británii a podobně. My jsme naposledy skončili u vyhlazování maďarských Židů v roce 1944, a to konkrétně v Osvětimi, Březince neboli Birkenau. Popisovali jsme si ty neskutečné hrůzy, které se tam děly, a naprosto ojedinělou akci v rámci průmyslového vyvražďování židovského obyvatelstva z Maďarska. Původní záměr Němců bylo vyhladit přes 700 tisíc maďarských Židů, jenže jak se blížila Rudá armáda, kterou dneska mnozí nenávidí a tvrdí, že nás vlastně vůbec neosvobodila, ale že nás uchvátila, a dokonce se najde poměrně dost lidí, kteří říkají, že to, co tehdy prohlašoval George Patton, aby vzali zbytek německých vojsk a i zbraně SS a otočili je směrem na východ společně s armádou Spojených států amerických, tak dneska se najdou tací lidé, a není jich málo, kteří se pod tady to podepíší. Všude přítomný revanšismus je velmi nebezpečný a je třeba na tady ty záležitosti upozorňovat, protože teď se ještě navíc mají měnit školní osnovy. Vrátíme se zpátky do Osvětimi na konec roku 1944. Po všech těch hrůzách, které se děly právě v roce 1944, kdy už bylo naprosto jasné,
že Třetí říše nemá šanci přežít a zvítězit a že budou vůbec Němci rádi, když jim zůstane Německo, protože bylo vyrodění v Normandii. Byla zahájena operace Bagration. Takže jak ze západu, tak z východu, tak z jihu, po vyrodění na Sicílii a tak dále, šla vítězně vojska spojenců a jak v kleštích obklíčila a vyháněla Němce ze všech zemí. A právě i v Maďarsku. V Maďarsku toho času byla tanková armáda SS, konkrétně 6. tanková armáda SS pod velením Oberstgruppenführera Josefa Seppa Dietricha a ten původně velel dlouhá léta Landstandarte Adolf Hitler. To znamená jak přímo ochrannému oddílu, tak i zbraním této jednotky SS, která byla nejdříve praporem, poté divizí a pak se začlenila do 6. tankové armády SS. Vzhledem k tomu, že neměli ani nejmenší šanci a byly tam nasazeny i jednotky Hitlerjugend, které byly staženy z toho západního valu poté, co prohráli v Ardenách, tak bylo naprosto jasné na přelomu roku 1944 a 45, že ta bitva je dávno prohraná. Sepp Dietrich tenkrát dostal zprávu od Hitlera a Himmlera, že to bylo ostudné, že se vzdávali a že utíkali a tohoto tak naštvalo, že strhl rytířský kříž z krku a hodil ho na zem a strhl insignie Leibstandarte Adolf Hitler ze své uniformy a chtěl to i po svých mužích. Bylo mu naprosto jasné, že ta válka je prohraná a že není možné to zvrátit ani žádnými zázračnými zbraněmi. Tady o tom hovořím takto obsáhle hlavně z toho důvodu, že je třeba si uvědomit, přátelé, že tím, jak spojenecká vojska postupovala a blížila se ke koncentračním táborům a vyhlazovacím táborům, zvláště na východě, tak došlo k pochodům smrti. Ty pochody smrti byly vypraveny prakticky ze všech táborů na východě, v generálním guvernementu a samozřejmě, že nejznámější jsou ty pochody s Osvětimi do Grossrosenu, jsou ty pochody z Mauthausenu směrem na jižní Čechy, Kaplicko, Českokrumlovsko, Budějicko a tak dále. A snažili se dostat všechny ty vězně, které trýznili do táborů v Třetí říši, které zatím nebyly Američany objeveny. Nastal zvrat v tom, jakým způsobem se v těch koncentračních táborech začali chovat k těm vězňům. Protože na jedné straně se i v úvozovkách běžný koncentrační tábor, jako byl třeba Bergen-Belsen, Sachsenhausen, Ravensbrück a mnoho dalších, Grossrosen, takhle bychom se to tady mohli vyjmenovávat, Buchenwald, Dachau, tak se postupně měnilo v tábory vyhlazovací. Nikoliv už pracovní, ale skutečně chtěli zahladit stopy, takže se narychlo zřizovaly plynové komory, někde už dokonce byly připravené, jako v Mauthausenu, někde je teprve připravovali, do některých těch táborů přesouvali plynové vozy té třetí řady ještě z operace Reinhardt a T4, to znamená 4-5 let zpátky. A to zvláště třeba v Mauthausenu, Sachsenhausenu,
Buchenwaldu, potom ještě v Bergen-Belsenu a tak dále. A tím, jak tam hnali stále více a více lidí, dokonce to bylo tak zmatečný, že třeba oni hnali lidi z táborů s Osvětimi do Německa a zároveň i do Mauthausenu. Snažili se část po železnici a velkou část museli ti chudáci ujít pěšky a po cestě je stříleli, aby zahladili stopy. To znamená, že například v Osvětimi, když byla Osvětin osvobozená 27. ledna roku 1945, tak už tam prakticky zůstalo zhruba v uvozovkách jenom nějakých 7,5 tisíce vězňů z těch několika set tisíc, které buď to ještě narychlo splynovaly, a nebo je hnali těmi pochody smrti do táborů, jako je například právě Bergen-Belsen. Proč tak často zmiňuji Bergen-Belsen, pochopíte za chvilinku. Tím, jak se ti zajatci a lidé, kteří byli systematicky likvidováni, ještě ti zbylí židé, sociální demokraté, komunisté a tak dále, tak ty kapacity nestačily těch táborů. Ty tábory na to nebyly připraveny. Takže v Mauthausenu například se dělal takzvaný ruský tábor, což nebylo nic jiného, než prachbídné stany na louce kolem hřbitova. A v podstatě tam ti lidé už nepotřebovali mít ani plynové komory, protože tam umírali hlady, žízní a umírali na nemoci, jako je tyfus, skvrnitý tyfus a tak dále. I taková úplavice, která byla hojně rozšířená, to oslabené tělo samozřejmě zlikvidovala. Teď se dostaneme k Bergen-Belsenu. Bergen-Belsenu například zemřela Anna Franková. Určitě si vzpomínáte na deník Anny Frankové. Četl jsem v některých publikacích nesprávně, že zemřela v Osvětimi. To není pravda. Zemřela v Bergen-Belsenu pár dní po úmrtí její sestry a těsně před osvobozením právě armádou Spojených států amerických. Bergen-Belsen byl s Ordrufem jeden z nejotřesnějších koncentračních táborů, když tam spojenci v dubnu roku 1945 přijeli, protože se tam tísnili desítky, stovky tisíc lidí na doslova pár metrech čtverečních. Všude se válely mrtvoly, pece už dávno nefungovaly a většina posádek SS utekla. Kdo třeba neutekl, tak byl poslední velitel tábora Bergen-Belsen a to byl Kramer s Osvětimi. Irma Gris a tak dále, to znamená tyhle ty bestie známé po celém světě, tak ty tam zůstaly. Pro mě je to naprosto nepochopitelné, ale je to tak. A samozřejmě, že někteří z nich byli linčováni těmi přeživšími, což je naprosto pochopitelné. Ve všech těch táborech, přátelé, fungoval takzvaný odboj. Ten odboj ve většině případů vedli političtí vězni a pouze několik málo z nich byli židé. I proto ten odpor nebyl dříve, než by si židé přáli, protože se dařilo s tím, jak válka už byla prohraná v podstatě, tak se jim dařilo trošku zlepšovat podmínky v uvozovkách. To znamená, že třeba prudce klesla úmrtnost v těch táborech a proto nechtěli ohrozit nějakou spourou většinu životů lidí v táboře.
Tak to jenom k vysvětlení, když se někdo třeba ptá, proč ty spoury nebyly dříve tak, jako to třeba bylo v Treblince nebo v Sobiboru, tak je třeba si uvědomit, že Treblinka byl tábor o velikosti 600x400 metrů, zatímco Osvětin, Bergen-Belsen, Buchenwald, Sachsenhausen, Ravensbrück a podobně byly tábory mnoha, mnoha hektarů, protože k tomu ještě byly připojené fabriky, které těžily z otrocké práce právě lidí tam zavřených. A když došlo k tomu osobozování těch jednotlivých táborů, tak to byla taková hrůza, že si to podle mě vůbec nikdo z nás neumíme představit. Například v Buchenwaldu se nalezly těžítka z hlav, nalezly se tam z tetovaných vězňů stínka na lampy a podobně, což měla na svědomí manželka jednoho z dlouholetých velitelů tábora, který v té době už nežil, protože ho SSáci zastřelili za rozkrádání majetku Třetí říše, a to byl Koch. Takže Ilze a Karl Kochovi, kteří se chovali v Buchenwaldu, jak kdyby to bylo jejich panství. A jeden z těch, co se podílel na rozkrytí právě těch zlodějen, byl Obergruppenführer Prinz Waldeck, princ z Waldecku. Jako toho rozhodně nezbavuje těch svinstev, co dělal, protože on byl vyšším policejním velitelem SS, on to měl na starosti, ty tábory, takže určitě mu to nesmívá krev z rukou. Ale tady vidíte, že i SS mezi sebou vraždila SSáky ve chvíli, kdy se obohacovali na úkor Třetí říše. Člověk by skoro k tomu mohl říct, že to byla taková spravedlnost ještě za doby, kdy to bylo možné, ale samozřejmě to je velké zlehčení té situace. Takhle to samozřejmě není, protože to byly absolutní bestie. A postupně se, přátelé, dostáváme k tomu, že bychom očekávali nějakou spravedlnost. Bohužel, co se týče spravedlnosti, tak když pomineme to, že si to SSáci vyřizovali i mezi sebou, pomineme to, že Rusové a Poláci, které vedli soudy už od roku 1943, tak prakticky všichni byli popraveni právem. Jo? Byl to například právě Blobl, který měl na starosti akci 1005 vyhrabávání mrtvol po jednotkách Einsatzgruppen a ve vyhrazovacích táborech v rámci operace Reinhardt. Tak ale bohužel, nebo třeba Jeckeln, Friedrich Jeckeln, taky Obergruppenführer, taky ho dostihli Rusové, zaplať pámů za to. Ale jakmile se dostali tito lidé do rukou spojenců, tak velká část z nich se stala agenty tajné služby Spojených států amerických. Jeden z nejznámějších byl Miller, šéf gestapa, toho se nikdy nepodařilo chytit. Byl to Klaus Barbie, lyonský řezník, a mnozí další, takhle bych tady mohl vyjmenovávat, Standartenführer Rauf, který měl na starosti plynové vozy a celý ten referát a tak dále. To znamená, byli kolikrát dvojitými, dokonce i trojitými agenty, a bylo velmi těžké je dohnat k spravedlnosti. Jestli si někdo myslí, že norimberský proces dal za dosti učinění, tak se mýlí, protože tam sice chytli 22 velkých ryb, ale to soukolí té vraždící mašinérie, to znamená osezanstvo táborů, úmrčí lebky, Totenkopfbander, nebo z operace Reinhardt,
což bylo jenom 1000 lidí, T4, jako Orilo Globočník a spol, anebo jednotek Einsatzgruppen, což bylo maximálně 3300 lidí, tak opravdové spravedlnosti se z těch přeživších dočkal jenom pár. To znamená, zpochybňovali se výpovědi a proto nechtěli ty přeživší už jít svědčit k těm soudům. Dle mého názoru jediné spravedlivé soudy byly ty, které byly vedeny v Polsku, konkrétně v Krakově, a které byly vedeny v Sovětském svazu. Protože tam dostali všichni oprátku. Tam se s nima nikdo nemazal. Například jeden za všechny, Rudolf Hess, letitý velitel a zakladatel celého komplexu koncentračního vyhlazovacího tábora Osvětim Březinka a Monovic. Tak nebýt krakovského soudu, tak by tenhle člověk válku úplně bez problémů přežil. Takhle byl naštěstí v roce 1947 popraven na stejném místě, kde on vykonal a podepsal nesčetně rozkazů smrti zastřelením, splynováním, bestiálními pokusy a tak dále. Naprosto stěžejní osoba, co se týče pomoci útěků do Sýrie, konkrétně do Damašku, nebo do Jižní Ameriky, byl otec Hudal, který velmi sympatizoval s nacisty a pomohl tisícům těchto zmetků zajistit pasy přes Mezinárodní červený kříž a přes Vatikán. A všichni věděli, že se na Hudala mohou spolehnout. Tato akce je známá jako krysí stezka. Právě po těch krysích stezkách se dostávali tito zločinci ze všech těchto operací, které jsem vyjmenoval, tak se dostávali pryč z Evropy. A Alois Hudal jim všem vydatně pomáhal. Dokonce se takto podařilo utéci i lidem, kteří byli vedoucími pracovníky jednoho z nejhorších vyhlazovacích táborů mimo území Třetí říše, a to byl Jasenovač. To znamená, bavíme se o chorvatských ustašovcích. To bylo šílený, co ty tam předváděli. Já jsem o tom dělal zvlášť video, přátelé, takže kdo budete mít zájem, tak se na to můžete podívat. Je to asi rok a půl staré video, které jsem tady o tom dával a mluvil jsem tam o těchto těch lidech. To byli tehdy mladí kluci, 22, 23, do 25 let. A bohužel je ta boží spravedlnost nedohonila. Konalo se několik těch procesů. Já bych to rozdělil na tři fáze, jestli dovolíte. Ta první fáze těch procesů, byla těch, co byly buď to ještě během druhé světové války, jak jsem o nich teď hovořil, a nebo to byly procesy, které byly těsně po druhé světové válce. Jenomže potom nastal takzvaný denacifikační proces. A ten denacifikační proces spočíval v tom, že najednou nikdo nebyl vinný. A kancléř západního Německa Konrad Adenauer měl velký zájem na tom, aby většina těch lidí prošla tím denacifikačním procesem. Následkem toho se stalo, že komisaři, radové, vrchní komisaři, vrchní radové, předsedové soudu, zástupci a tak dále,
byli často vysoce postavenými nacisty, kteří prošli denacifikačním procesem. A ti policisté, a to se přátelé podržte, je prokázáno, že 3000 členů vyhlazovacích jednotek Einsatzgruppen, které prokazatelně zavraždili, zastřelili a splinovali 1,5 milionu lidí, tak byli součástí policie západního Německa, ozbrojených složek a dokonce i tajné služby západního Německa anebo tajné služby východoněmecké štázy, což je něco neuvěřitelného. Druhá část těchto procesů probíhala 50. 60. léta. V těch 50. letech to bylo, řekněme, do roku 1953, potom byla dlouhá pauza a potom další ty procesy začaly až v 60. letech. Velkou zásluhu na tom, že k tomu došlo, měl Simon Wiesenthal. Také jsem na něj dělal zvlášť video. Simon Wiesenthal přežil Mauthausen a měl vynikající paměť a udělal právě centrum Simona Wiesenthala a usvědčoval ty jednotlivé vrahy, Streblinky, Sobiboru, Majdanku, Travník a tak dále, Chelmna, Osvětimi, Mauthausenu, Sachsenhausenu, ze všech těch koncentračních a vyhlazovacích táborů. A kdo mu opravdu vydatně pomáhal, tak byl právník a jeho žena, a to byly Beata, a teď si nemůžu za boha vzpomenout na to jejich příjmení, přátelé, no, kdo mi pomůže, Klásfeldovi, vyslovuji to správně, doufám, že jo. Tady aspoň vidíte, že to celé jedu z hlavy. Ono je snadné se podívat do Wikipedie, ale já to jedu z hlavy. Takže tato rodina zasvětila celý svůj život tomu, aby hledali nacisty a pomáhali Simonu Wiesenthalovi. A Simon Wiesenthal takto dopadl poměrně velký počet těch, kteří utekli do Jižní Ameriky. Ten 60. rok, 61. rok není žádná náhoda, přátelé, protože díky Klásfeldových, doufám, že správně vyslovuju, Beaty a Serže, tak byli dopaden Adolf Eichmann. Opět to vydá na zvlášť několika hodin, to tady nebudu rozebírat, ale zkrátka ho Buenos Aires dopadli, dostali ho do Jeruzaléma, nejdříve teda Tel Aviv, potom Jeruzaléma a tam ho odsoudili k smrti, což byla jediná možná spravedlnost, protože tenhle ten vrchní výpravčí stál za zhruba 6 miliony mrtvých. To je něco neuvěřitelného. A ti jeho pomahači, Brunner a tak dále, Alois Brunner, ten se potom, ten, toho myslím, pak v jednom z těch procesů ho dostali, ale jinak drtivá většina z nich utekla. Takže to je v té druhé fázi. Proto se rozběhly všechny ty procesy znova. No a pak je ta třetí fáze a to jsou ta 80. 90. léta, kdy se podařilo už jenom ty malé ryby, kteří ještě žili. Většinou to byli dozorci z koncentračních táborů. Já bych tady vypíchl jeden zvláštní případ. Záměny hajzla za hajzla. Jo? A to ukrajinské pomáhače. V Treblince a v Sobiboru působili dva Ukrajinci, z níž jednomu říkali Ivan Hrozný, Marčenko,
a jeden byl Demjanuk. A oni ho chytli. Oni si mysleli, že chytli toho Marčenka, toho Ivana Hrozného. Jenomže to nebyl on, to byl Demjanuk, což byl ten druhý, který osobně odvedl do plynových komor na 250 tisíc lidí a zalíbil se mu slogan, který říkal jeden z dozorců, Unterschaufführer, Franz Suchomel, který shodou okolností pocházel z Českého Krumlova a byl jak v Treblince, tak v Sobiboru. Dámy, dámy, chvátněte si, nebo vám vystydne voda. Tak to byl právě Demjanuk, který strávil svůj život ve Spojených státech amerických po druhé světové válce a dělal tam automechanika. A ten byl souzen ve 21. století. Byl to takový teátr. Nejdřív v 90. letech byl odsouzen k trestu smrti, jenomže pak se právě přišlo na to, že to není Marčenko, Ivan Hrozný, ale že je to Demjanuk, že je to ten druhý. A protože v soudnictví to tak je, že toho člověka nemůžete k trestu smrti odsoudit při záměně, tak byl omilostněn, což tenkrát velice špatně nesl Simon Wiesenthal a já s tomu vůbec nedivím. Je to něco podobného, jako bylo kolem Malota, který vraždil lidi v Terezíně a v pevnosti. Tak tohle to bylo něco podobného. Takže ta spravedlnost je mnohdy velmi slepá, přátelé, a většina těch lidí prošla úplně bez jakýchkoliv problémů. Ty procesy vždycky se nějak jmenovaly. Jmenoval se to Osvětimský proces, Mauthausenský proces, Sobiborský proces, nebo to byl Treblinský proces, Treblinský proces 1, Treblinský proces 2 a tak dále. Ale přátelé, já osobně si myslím, že o nějaké spravedlnosti nemůže být vůbec řeč, protože drtivá většina těch lidí z toho vyvázla bez jakýchkoliv problémů. A v tom já vidím to špatné. A bohužel to nebezpečí toho revanšismu je obrovské. A protože v den, kdy vám tento čtvrtý a poslední díl pouštím, to znamená 9. března roku 2024, tak máme tady smutné 80-leté výročí zavraždění největšího počtu Čechoslováků za jedinou noc, a to z 8. na 9. března roku 1944 v Birkenau. Vyvraždění takzvaného rodinného tábora. Rodinný tábor, to byla taková zvláštnost Osvětimi. Ti lidé byli všichni bez zbytku prakticky z terezínského geta. Byl tam i ten slavný homosexuál, který se staral o děti a byl velkým sportovcem Hirsch, který spáchal sebevraždu 8. března roku 1944, nebo byl zabit fenolem, toť otázka. Každopádně tato vražda byla něco naprosto otřesného. A vzhledem k tomu, že dneska vycházejí články o tom, jak trpěli chudáci sudečtí Němci, tak já bych byl rád, kdybychom to trošku vyvážili. To znamená, vzpomínkou na splinované, umučené československé občany před 80 lety. Do toho rodinného tábora šly na dvě části. To znamená, první část na den přesně 6 měsíců před tímto datumem. Jo, takže si to odpočítáte, je to vlastně březen, únor, leden, prosinec, listopad, říjen. Takže to byl ten první transport z 9. října roku 1943. A druhý transport přesně na den 3 měsíce poté a byli v takzvané karanténě. Jenomže do těch karet už dali to označení zvláštní zacházení. A všichni věděli, co to znamená zvláštní zacházení. Takže se podivovali tomu,
proč je ten rodinný tábor jiný, proč má svoji školku, školu, větší příděly potravin, proč tam lidé nemají ostříhané vlasy, proč nejsou tetováni, proč mohou chodit v civilních šatech a tak dále. Bylo to právě z toho důvodu, že se počítalo s jejich výměnou. A aby byli odděleni, tak právě proto udělali ten rodinný tábor. Stejně jako byl cikánský tábor, tak byl i ten rodinný tábor. A tady tomu všemu za tu jednu jedinou noc veleli dva poddůstojníci. Jeden byl mol a druhý byl vos. A nad ránem jim už došel plyn Cyklon B. Pro vaši představu, na to, abyste splynovali 2000 lidí, bylo potřeba 5 plechovek. A oni těch plechovek měli údajně jenom 7. Takže to bylo tak, že to rozdělili a děti házeli do pecí živé. Tohle to prostě nesmí být nikdy zapomenuto. Tady ta neuvěřitelná věc. A to nebezpečí toho revanšismu každodenní, toho vzývání ukrofašistů a tak dále, je tak nebezpečné, že je třeba tyto záležitosti připomínat. Takže přátelé, já vám děkuji za pozornost, že jste to vydrželi, tuhle tu hrůzu, a že jste vydrželi poslouchat všechny 4 díly. Pospojím to do 2 částí a pustím vám to 9. března. 8. jsou první 2 části a 9. budou tyto 2 části. Přátelé, opatrujte se, dávejte na sebe pozor a brzy zase naslyšenou.